We'll be right back.
We'll be right back.
Takže krásný dobrý večer, já vás vítám, máme tu po týdnu opět úterý a následuje další závod v řadě již sedmý našeho šampionátu, který nese název Europe Challenge Series 2021 pod záštitou organizace Simracers.cz. Dnes jsme se přesunuli na belgickou trať známou, to belgická trať Spa-Francorchamps, která je dlouhá 7 km, má 20 zatáček, dělí se na 3 měřené úseky. První a třetí úsek se jedná spíše o rychlostní, druhý střední úsek je spíše technický, takže uvidíme, jak mají jezdci natrénováno, protože v tom technickém úseku se budou získávat cenné sekundy nebo cenné setinky v náskoku. Dnes nám nastoupilo 13 jezdců místo 15, takže pojďme si je rovnou představit bodovací tabulkou po posledním závodě. Tak, tabulku již můžeme vidět. Tak, máme zde tabulku s aktuálními body po šestém závodě. Na prvním místě se stále drží Lucky Walker z týmu KK Race.
se svými 76 body. Na druhém místě se nachází Brno Racing Team Charlies, který má 68 bodů. Na třetím, čtvrtém, pátém, šestém a dokonce sedmém místě se umístili prozatím jezdci organizace SimRacers.cz, a to je na třetím místě Shepard se svými 61 body, na čtvrtém místě Pfeffer ze 60 body, na pátém místě Sabaton 59 bodů, na šestém místě Radek Krupka, který nám bohužel do dnešního závodu nenastoupil, má prozatímních 58 bodů, sedmé místo Tomáš s 55 body. Dále na osmé příčce Denny Torres 45 bodů, deváté místo Mickey Oldman, desáté místo Toxic Alan, taktéž nám dnes nenastoupil do závodu, jedenácté místo Braník. Za Braníka dnes můžeme vidět na trati náhradníka a tím je Arkane Tusk. Takže jedenácté místo 35 bodů, 12. místo Danger SVK 34 bodů, 13. místo Snowmaker 28 bodů, 14. místo Coolboy 92 bodů, Coolboy 26 bodů a 15. Bio 16 bodů. To máme prozatímní tabulku, uvidíme, jak dnešní závod zamíchá s celkovým pořadím. A my se pojďme podívat na aktuální časy, jaké nám jezdci zajíždí. Na prvním místě se nám zatím umístil Charlie alias Martin Koumal z Brno Racing Team se svým časem 2:19.515 tisícin. Na druhém místě prozatímní se svým časem 2:20.940 tisícin je Arkane Tusk, náhradník za Bráníka, takže uvidíme, zda Bráník zvolil správnou volbu pro největší počet získání bodů. Můžeme vidět, že jezdec nás navštívil z dalšího jezdeckého klubu, kterým je GT Race Club, takže uvidíme, určitě bude chtít zabudovat a šlapat na ty přední příčky. Na třetím místě prozatímní Snowmaker. Čtvrtá příčka Pfeffer, jezdec SimRacers.cz. Pátá příčka Tomáš. Šestý Sabaton. Sedmý Coolboy, osmý Bio.cz, který už nám dostává penalizaci, devátá příčka Shepard, desátý Denny Torres. Na jedenácté příčce se prozatím nachází Danger SVK, za ním na dvanácté příčce Mickey Oldman, který nám právě najíždí zpět po vyjetí z dráhy. 13. Luke Walker prozatímní, ale zde můžeme čekat na útok závěrem kvalifikace, takže tady se můžeme určitě ještě těšit na překvapení. Na prvním místě stále Charlie, na druhém místě už se nám posunul Danger. Který právě se vrací z tratě. Čtvrtý Snowmaker, pátý Pfeffer, šestý Tomáš, sedmý Denny Torres, osmý Sabaton, devátý Shepard, desátý Coolboy, jedenáctý Bio, dvanáctý Mickey Oldman a třináctý stále Luke Walker. Bývá nám minuta a půl do
konce kvalifikace, takže jezdci už se budou nacházet někteří v posledním, někteří stihnou ještě jedno měřené kolo. Čelo za čelo naší sestavy dnešní je zatím stále nezměněné, takže uvidíme, jestli tato sestava vydrží až do konce kvalifikace, nebo někdo zajede dokonce lepší čas a posune se o nějakou tu příčku nahoru. Jezdci od včerejšího dne, musím říct, že někteří jezdci už mají poměrně hodně naježděno. Včerejším dnem začala kvalifikace na mistrovství České republiky Gran Turismo Sport, již druhý ročník, takže všichni bedlivě jezdí, najíždějí ty nejrychlejší časy, aby se toho velkého množství jezdců, kteří se přihlásili, dostali do té nejužší třicítky těch nejlepších a utkali se potom v jednotlivých semifinálových kolech a probojovali se až do toho finálového. Myslím si, že se máme na co těšit, takže sledujte facebookové stránky a internetové stránky. Mistrovství České republiky se jede pod záštitou Autoklubu České republiky a ve spolupráci samozřejmě s nikým jiným než s naším nejznámějším klubem, respektive organizací, a to je KK Race. My už se můžeme dívat, že běží dojezdový čas, takže jak jsem říkal, dámy a pánové, Luke Walker si všechno nechával na poslední chvíli a v tom posledním měřeném kole se zhostil prvního místa se svým časem 2 minuty 18 sekund a 322 tisícin. Na druhém místě Brno Racing Team Charlie ještě ve svém rychlém kole ztrácí 8 setin na prvního Lukeho Walkera. Třetí Danger už ukončil svoji kvalifikaci, prozatímní třetí příčka. Čtvrté místo Arcane Task, náhradník za Braníka, takže Braník si myslím, že může být zatím velmi spokojen se svým náhradníkem. Páté místo Pfeffer, taktéž krásná příčka. Šesté místo Snowmaker. Sedmé místo Coolboy ještě ve svém rychlém měřeném čase, takže uvidíme, zda se posune o příčku nebo čas zůstane nezměněný. Osmá příčka Denny Torres, taktéž ještě v rychlém kole. Devátý Tomáš už v dojezdovém čase. Desátý Shepard, taktéž v dojezdovém s penalizací. 11. Sabaton, ještě rychlé kolo. Uvidíme, zda čas se posune nahoru. 12. místo Bio v dojezdovém čase. 13. příčka Mickey Oldman, taktéž už dojíždí. Charlie nám nezměnil svůj čas, takže zůstává na druhé příčce. Denny Torres na třetím místě. Čtvrtý Danger. Pátý Arcane Task, šestý Pfeffer, sedmý Snowmaker, osmý Coolboy, devátý Tomáš, desátý Shepard, jedenáctý Sabaton, dvanáctý Bio, třináctý Mickey Oldman. My už se za malou chvíli, za 10 sekund, vrhneme rovnou do toho ostrého závodu. Uvidíme, máme zde několik favoritů. Musím říct, že někteří mile překvapili na této trati svoji kvalifikací. Tak, my už to tu máme, startovní listina všech 13 jezdců. První místo Luke Walker, druhý Charlie, třetí Denny Torres, čtvrtý Danger, pátý Arcane Task. Červené světla svítí semaforu.
a závod je odstartován. Začíná nám 40-minutový závod. Na prvním místě zatím se udržel Lucky Walker, druhý Danny Torres, třetí Charlie, čtvrtý Danger. Uvidíme, jak tomu bude do první zatáčky. Doufejme, že se vše obejde bez kolizí. Jezdci krásně projeli tou zatáčkou. Takže první místo Lucky Walker už si vytváří mírný náskok. Druhý Danger. Třetí Danny Torres, čtvrtý Arcane Task, pátý Charlie, šestý Tomáš, sedmý Pfeffer, osmý Sabaton. Lucky Walker už jednu sekundu náskok nad druhým Dangerem. A za Dangerem necelou jednu sekundu ztrátu Danny Torres. A za Danny Torresem už se to tam štosuje, už tam probíhají bitvy. Takže třetí místo Danny Torres, čtvrté místo Tomáš, páté Pfeffer. Už se nám to změnilo, páté místo Arcane Task, šestý Pfeffer. Kde ty souboje stále probíhají. Arcane tak na vnitřní stopě a Pfeffer se venkovní stopou zhostil zpátky své páté příčky, takže můžeme vidět, ty souboje jsou opravdu auto na auto. My se pojďme podívat na čelo. Lucky Walker si stále drží náskok. Druhý Danger, třetí Danny Torres, za Danny Torresem už šlape na nárazník Tomáš. Ta čtvrtá, pátá, šestá příčka, dále sedmá, osmá, bude opravdu velký souboj. Můžeme vidět, že ty auta se opravdu předhání v každé zatáčce, v každé rovince. Tady probíhá odmazávání penalizace, mírný kontakt, ale vše se obešlo bez... bez větších konfliktů. Tady se nám na třetí místo dostal Charlie Brno Racing Team před Dannyho Torrese. Uvidíme do nájezdu. Danny Torres volí vnitřní stopu. Uvidíme, kdo bude rychlejší na tom výjezdu a na té následné rovince při nájezdu do Orange šikany. Jezdci určitě se budou snažit tuto šikanu projet pod plným plynem, aby měli opravdu rychlý výjezd a ty cenné sekundy nahnali na té rovince do následující pravotočivé zatáčky. Takže třetí místo Charlie, čtvrtý Danny Torres, pátý Pfeffer, šestý Arcane Task, sedmý Tomáš, osmý Sabaton. Pojďme se v rychlosti podívat, jak to vypadá dál. Devátý je Coolboy, desátý Snowmaker, 11. Mickey Oldman. Pardon, 11. Mickey Oldman. 12. Bio. 13. Prozatím Shepard. My pojďme zpět na čelo. Jak vidíte, Lucky Walker uhání bleskovou rychlostí. Náskok 2,6 sekundy. Už je na dvě kola, už je poměrně vysoký náskok, tak... zde si troufám říct, pokud se nic nepokazí, že máme o vítězi nejspíš rozhodnuto. Uvidíme, budou samozřejmě rozhodovat i návštěva boxu, zda borci zvolí úspornou strategii a budou zkoušet projet tento 40-minutový závod bez návštěvy boxu, nebo tam proběhne ta návštěva boxu, ať už pro doplnění paliva, nebo jen výměnu pneumatik, takže nechme se překvapit. Druhé místo Danger, druhá příčka Danger, třetí místo Charlie, pronásledovaný Danny Torresem, necelých 6 setin sekundy. Danny Torres se snaží ten náskok Charlieho stahovat. Uvidíme, jak se nám to vyvrbí při výjezdu ze šikany. Nájezd do Las Horse. Prozatím Charlie
uhájil tu třetí příčku před čtvrtým Denny Torresem. Půjdeme se podívat, jak to máme dál. Dál se nám to štosuje pořád neustále. Páté místo Pfeffer, za Pfefferem Tomáš. Za Tomášem Arcane Task, takže tady opravdu uvidíme ještě velké souboje od tu přední příčky. Určitě se máme na co těšit. Šestá příčka, sedmá Arcane Task, osmý Sabaton s mírnou penalizací. Samozřejmě pro jezdce platí neustále a dokola. My se můžeme ale podívat na druhou příčku, kde nám projel Charlie na druhé místo. Zkusíme zpětný záznam. Bohužel zpětný záznam nás trošičku zlobí, takže tam už se toho bohužel nedopátráme. Nicméně druhé příčky se zhostil Charlie a tím pádem odsouvá Dangera na třetí místo. Denny Torres čtvrtý, pátý Pfeffer. Luke Walker už 4,3 setiny náskok před druhým Charliem mezi těmito dvěma jezdci. Doufám si říct, panuje každozávodní rivalita. Charlie chce překazit tu nepřerušovanou výhru Lukeyho. Tak uvidíme, zda se to dneska podaří. Ale musím uznat, že Lukey už před závodem prohlašoval, že tuto trať má rád a navíc tento automobil je jeden z jeho oblíbených, což sami můžete vidět, jak uhání kupředu se svým černým Porsche 911 s polepem jeho vlastního klubu KK Race, což je klub těch nejrychlejších, co Gran Turismo Sport scéna v České republice může nabídnout. Na druhém místě Charlie. Sekundu za Charliem se nachází Danger. Charlie taktéž zvyšuje svůj náskok před zbytkem jezdců. Čtvrtá příčka, Denny Torres ztrácí necelou sekundu na třetího Dangera. Poměrně vyšší náskok už si vytváří nad pátým Pfefferem. Ta úvodní pětka už se bude pomalinku zdalovat z pitku závodníků. Ale tady ta šestá příčka, sedmá, zde můžeme vidět furt probíhající boje mezi Tomášem a Arcane Taskem. Tomáš zatím uhájil tu šestou příčku, my se pojďme podívat zpátky na čelo. Charlie už lehce dohání Lukeyho Walkera, můžeme si všimnout, že ten náskok se mírně zmenšuje. Ale taktéž už si Charlie vytváří náskok i před tím třetím místem a tím je Danger, který tu bude každou chvíli svádět souboje se čtvrtým Denny Torresem, protože Danger má 8-setinovou penalizaci a jak všichni víme, tak jezdec musí do konce kola tu penalizaci odmazat. Vzhledem k tomu, že se nacházíme v nájezdu Anomu, je tomu tak, Danger odmazává penalizaci a využívá toho Denny Torres, který se posouvá na třetí místo. A troufám si říct, že na Dangera bude chtít zaútočit i Pfeffer a je tomu právě teď, kdy Pfeffer předjíždí Dangera a dostává se na čtvrté místo. Danger ale určitě nebude chtít nechat nic náhodě a bude se snažit dotahovat si tu příčku zpátky. Jak vidíte, neustále naráží na Pfeffera, tak uvidíme, co nám přinese průjezd šikanou.
můžeme vidět, Danger bude zde využívat takzvaného slipstreamu. Vzadu další souboje, Tomáš nám zaútočil na... Takže opravdu se omlouvám, ten záznam opravdu nás nepustí dál. Takže bohužel omlouvám se za zpětný záznam, který dnes musíme oželet. Nevadí. Pojďme se podívat, teda pátá příčka, Tomáš. Šestý Danger, za Dangerem už se žene Arcane Task, jedoucí za Bráníka, takže Bráník určitě sleduje, určitě drží pěsti svému náhradníkovi. Nechme se překvapit, jak nám to vše skončí. První příčka, Lucky Walker, náskok 3,3 setiny nad druhým Charliem, takže ten náskok se opravdu zmenšuje. Ale jak vidíte, ty úseky jsou poměrně opravdu pro každého jinak natrénované. Jednou se náskok zvětšuje, jednou se snižuje, takže je to tady opravdu jak na houpačce. Necháme se překvapit, jak nám zafunguje návštěva boxů. Třetí příčka, Denny Torres. Denny Torres už ztrácí necelou 4,5 sekundu na druhého Charlieho, takže tady bude muset opravdu zabrat, aby tu ztrátu dohnal. Čtvrtá příčka, Pfeffer. Pátá příčka, Tomáš. Šestá, Danger, který tu svádí souboje s Arcane Taskem. Nechme se překvapit, vnitřní stopa a tady máme lehkou kolizi. Uvidíme, jak to borci zvládnou. No. Bylo to opravdu nárazník na nárazník. Po to souboje samozřejmě daleko lépe vyšel Danger, který si udržel svou šestou příčku, ale troufám si říct, že Arcane Task bude momentálně útočit. Tady si netroufám říct, zda nám trošičku nezlobí grafika Gran Turismo, nebo opravdu se tito jezdci snaží projet každou zatáčku bok po boku, hlídat si tu zadní část auta, aby nedostal jeho protivník smích. Uvidíme, zda přijdou nějaké stížnosti, jim se pojďme podívat zpět dopředu, kde se nám momentálně nic nemění, ten náskok toho Luckyho Walkera se neustále zmenšuje, takže Charlie nasadil raketové tempo. Takže opravdu chce dostát svým slovům a jet si pro takzvaný scalp Luckyho Walkera. Uvidíme, zda se mu to v tomto závodě, když sedmém, podaří. Jak můžete vidět, to tempo je opravdu neuvěřitelné, kdy už před třetím Denny Torresem má náskok necelých 6,5 sekundy. Na třetí příčce Denny Torres víceméně osamocený, takže může být v klidu, jet si svou klidnou jízdu, udržovat si odstup v rozmezí necelých 2 sekund před čtvrtým Pfefferem. Pátý Tomáš, takže ta úvodní pětka se nám prozatím jakž takž ustálila. Jezdci mezi sebou mají necelé 2 sekundy rozestupu. Šestá příčka Arcane Task. Neustálých bojích s Dangerem, uvidíme po průjezdu La Source. Takže tady si troufám říct, že nám mírně zlobí ta grafika Gran Turisma. My se pojďme podívat, co se nám odehrává dál. Osmá příčka Snowmaker, devátá příčka Shepard. Shepard už se nám posunul ze úvodní 13. pozice, 10. příčka Coolboy s 30. penalizací, krásně vidíme odmazání, 11. Sabaton,
12. Mickey Oldman a 13. Io CZ. Tady nám Luke Walker opět, jak můžete vidět, trošku ten svůj náskok zvýšil na necelé 4,5 sekundy před druhým Charliem. Takže troufám si říct, že Luke Walker si dal pár koleček na šetření paliva. My se můžeme podívat, jak se jezdci zhruba v polovině závodu na tom jsou s palivem. Můžeme vidět, že v podstatě půl nádrže Luke Walker. Charlie má poněkud toho paliva méně. Troufám si říct, že u Charlieho je návštěva boxu určitě bude nutná. Třetí místo. Třetí místo Danny Torres. Tady určitě taktéž ty boxy budou zapotřebí. Pátá příčka Tomáš. Taktéž víceméně jak půl nádrže. Arkane Tusk je na tom s palivem poměrně dobře. Sedmá příčka Danger, taktéž pod polovinou nádrže. Osmá příčka Snowmaker s penalizací. Uvidíme, tady je mírný kontakt. Devátá příčka Coolboy. Uvidíme, co nám boxy přinesou. Dnešní sedmý závod nás přehoupl do druhé poloviny našeho Europe Challenge šampionátu, kdy jsme vybrali evropské tovární značky do prvních osmi kol jednotně. Následující třetí kolo, které začne osmým závodem, kdy se nám představí jednotlivé značky vozu na střídačku, nebude teda určený výrobce, tak jak tomu bylo v prvním a v druhém kole. Můžeme se těšit na značku Audi, můžeme se těšit na Jaguara, dále máme Mercedes, Volkswagen. No a zanedlouho vás můžu dovolit pozvat, proběhne registrace do druhé části naší Challenge Series a bude se jednat o část asijskou, kdy se utkáme v 12 závodech značky asijských vozů. Doufám, můžu říct za mě, že se je opravdu na co těšit. Budou zde k vidění jak enkové vozy v podobě Toyota Supry, ta samozřejmě nesmí nikde chybět. Kategorie GR1, GR2, GR3, GR4. Budeme mít všechny kategorie zastoupení. Takže určitě sledujte náš Facebook, kde budou veškeré informace ohledně registrace. My samozřejmě děkujeme našim sponzorům a našim partnerům, kterými jsou společnost Simlab EU. Je to nizozemská značka, respektive výrobce simracingového vybavení, které se specializuje hlavně na profilové kokpity, které již zanedlouho po všech přípravách můžete zakoupit u nás na webu, kde budete mít k možnosti kompletní servis. Takže se určitě máte na co těšit. Dále naším sponzorem je Crystal Cruisers, firma a hlavně parta fajn kluků, kteří se postarají o vaše auto. Jak zvenčí, tak zevnitř. Můžete zde u této party kluků koupit jakoukoliv kosmetiku značkovou, co se týče na údržbu vašeho čtyřkolého miláčka, popřípadě samozřejmě i dvoukolého. No a dalším naším partnerem je samozřejmě kdo jiný než KK Race pod vedením Lukeho Walkera. My si velmi vážíme
této nabídky a této spolupráce. My jsme se převrhli do druhé poloviny závodu. Běží nám 19. minuta a pořadí nám prozatím zůstává stejné. Na prvním místě Luke Walker se svým 5,5 sekundovým náskokem. Na druhé příčce Charlie už také nasadil to tempo, kdy už jeho náskok před třetím Denny Torresem je 9 sekund. Takže třetí Denny Torres, čtvrtý Pfeffer, pátý Tomáš. Tady už můžete vidět mezi tou top 5, kdy se nám utvořily zhruba 2 až 3 sekundové rozestupy. Doufám si říct, že už máme rozhodnuto prozatímní pořadí top 5. Šestá příčka Danger, sedmý Snowmaker, osmý Coolboy, devátý Arcane Task, desátý Sabaton, jedenáctý Shepard, dvanáctý Bio sekundu penalizace, takže doufejme, že Bio nám penalizaci odmaže a my se můžeme podívat. Pfeffer už nám následuje ke svým mechanikům. Taktéž Shepard se nám rozhodl zajet ke svým mechanikům. Zbytek pole prozatím pokračuje, takže uvidíme, jakou kdo zvolil tu techniku. Každopádně Bio taktéž v boxech. Tady nám trošku to pořadí se zamíchá. Vidíme, že Miki ztráta nějakých 15, teď už ano, Miki se nám dostává na 11. příčku díky Biovi a Shepardovi, kteří navštívili své mechaniky. Takže 11. místo Miki Oldman, Pfeffer se nám vrátil na 10. příčku. Tím pádem se nám posunul na 9. příčku Sabaton. My se pojďme podívat dopředu, kde stále se zatím nic nemění. Ale pojďme se podívat, jak jezdci budou řešit ty boxy. Ta Luke Walker opět opravdu pojede bez té návštěvy svých mechaniků a jak to budou mít jezdci za Luke Walkerem Procházkou. Na chatu nám píše Ondra Sis, let's go Snowmaker. Takže Snowmaker na 6. příčce zatím vychází, drží pěsti, troufám si říct. Ale tady jsme to trošku zakřikli. Nevadí, nic se neděje. Snowmaker určitě si poradí a dožene ty dvě ztracené příčky zpět. Na 7. příčku se nám posunul Sabaton. Takže tady máme posun 2 příček. Bohužel, a tady už nám to přichází. Denny Torres v návštěvě boxů. Jak můžeme vidět, 9% paliva, takže tady určitě se bude doplňovat palivo. Danger je na tom trošičku lépe s palivem. Má 13%. Půjde zde tedy Snowmaker 14%. Tady to, každé procento paliva bude rozhodovat na tom výjezdu z boxu. Danger, Denny Torres, Snowmaker v boxech. Se pojďme podívat, jak jsme na tom dál. Na 7. příčku se nám díky návštěvě mechaniku posunul Pfeffer. Ale vepředu se nám posunul na 3. příčku Tomáš. Díky návštěvě v boxech. Se pojďme podívat, jak vypadá Tomášovo palivo. Tomášovo palivo je nad čtvrtině ukazatele, tudíž tady, doufám si říct, proběhne ještě ta návštěva těch mechaniků. Uvidíme, zda Tomáš má všechno spočítané, kolik paliva dotankovat a zda si tu třetí příčku udrží. Prozatímní náskok na třetím místě s necelých 7,5 sekundy před čtvrtým Coolboyem.
A na páté místo se nám posunul Sabaton. Takže ty boxy nám zde opravdu s tím pořadím lehce zamíchaly, ale uvidíme, doufám si říct, v poslední desáté minutě, kdy už by měli mít všichni jezdci buď to po návštěvě boxů, anebo už jedou takzvaně bez toho pitlinu. Necháme se překvapit, zda všichni mají všechno spočítané, aby se nám nestalo, že před cílem někomu dojde palivo a bude dojíždět takzvaně na výpary. Nedej bože, aby ztratil ceně získané a poctivě vydřené příčky. První místo Luke Walker. Náskok 4 sekundy. Luke Walker momentálně drží i nejrychlejší kolo. 2 minuty 18 sekund 755 tisícin. Myslím si, že Luke Walker by si určitě přál i takovýto čas na kvalifikaci na mistrovství České republiky. Na páté příčce nám do boxu zajel Sabaton. Za Sabatonem nám své mechaniky navštívil taktéž Arcane Task s penalizací, takže Arcane Task ještě po výjezdu z boxu bude muset odmazávat tu penalizaci, která se bohužel v těch boxech neodmaže. A opět se nám míchá s tím pořadím, takže pojďme se podívat. Čtvrté místo zůstává Coolboy. Pátá příčka zpět Danny Torres, šestý Pfeffer, takže kluci příčky, které opustili před nájezdem do boxu, si berou pomalu zpět. Uvidíme. Máme před sebou necelých 13 minutek závodu, což nám znamená zhruba 5 kol. Tak se necháme překvapit. Na druhé příčce Charlie, který dotahuje Lukeho Walkera. Takže tady si chvíli počkáme, co se nám zde stane. Charlie už má bezpečnou vzdálenost před třetím Tomášem, necelých 22 sekund náskoku, takže tady Luke s Charliem, musím říct, nasadili obrovské tempo. A určitě Charlie, i kdyby nedošlo k tomu skalpu Lukeho Procházku, tak si myslím, že určitě bude spokojen s tím druhým místem. Jak jste sami mohli vidět na začátku dnešního závodu, kdy jsme se dívali. A tady máme Charlieho při nájezdu do boxu. Takže ve 12. kole nám Charlie zajíždí do boxu. Stihne to Charlie vyjet před Tomášem a uvidíme, jak se k tomu postaví Luke Walker Procházka, ale troufám si říct, že Luke třetí místo taktéž Tomáš návštěvě svých mechaniků. Coolboy taktéž u svých mechaniků. Můžeme vidět, že jezdci opravdu mají plus minus 2% stejné množství paliva, nejlépe je na tom Coolboy. Uvidíme, jak nám tito tři jezdci vyjedou z boxu a Charlieho už máme zpět v závodu. Na třetí příčku se nám posunul díky boxům Danny Torres, čtvrtý Pfeffer, pátý Danger, šestý Shepard, takže pokrok. Hodně velký pokrok pro Sheparda, který se probojovával až z těch zadních příček, z toho 13. místa, takže prozatímní 7. místo. 8. příčka, Arcane Task. Teď už 9. pardon, 8. příčka, Coolboy. 9. příčka, Arcane Task. 10. Mickey Oldman. 11. Snowmaker. 12. Sabaton. 13. Bio. Uvidíme, co Luke Walker Procházka, můžete vidět, že je v dalším kole. Takže tady to opravdu vypadá bez návštěvy těch boxů, takže Luke už si ten náskok nejspíš udrží. Ten náskok už je opravdu velikánský, je to 40 sekund náskoku.
Ale Charlie má zase čerstvou sadu pneumatik. Pokud se nemýlím a měnil i ty, ano. Ano, Charlie má i čerstvou sadu pneumatik. Uvidíme, zda ten náskok se bude snižovat díky té sadě. Charlie 14,5 sekundy náskok před třetím Denny Torresem. Necelé 2 sekundy za Dennym je na čtvrté příčce Pfeffer. Takže ta top 5 se nám opět vrátila ke svému původu, kterou uzavírá Tomáš se ztrátou na čtvrtého Pfeffera 6,5 sekundy. No, dámy a pánové, první místo si myslím, že je rozhodnuto. Uvidíme, jak se pochlapí jezdci na dalším druhém, třetím, čtvrtém a pátém místě. Šestá příčka, Danger, sedmý Shepard, osmý Coolboy, devátý Arcane Tusk, desátý Mickey Oldman, jedenáctý Snowmaker, dvanáctý Sabaton, třináctý Bio.cz. Tady už si troufám říct, máme rozhodnuto. A jak můžete vidět, Luky stále pokračuje bez té návštěvy. Luky to má určitě při svých zkušenostech velmi dobře spočítané. Na druhé příčce Charlie drží, snaží se snižovat ten Lukyho náskok. Ale bohužel těch 40 sekund už si myslím za těch 8 minut, které nám zbývají do konce. Ne, to už se Charlie mu nepodaří dotáhnout, ale i tak krásný výkon. Opravdu krásný. Třetí příčka Denny Torres. Tady ještě možná se dočkáme útoku čtvrtého Pfeffera na tu třetí pozici a stupně vítězů. Počkáme si, zase ten náskok bude zvětšovat nebo zmenšovat. Pátá příčka, Tomáš. Tomáš už ztrácí 7,5 sekundy. Tady vidíte, jak to lítá. Teď aktuálně 7,3 setin na čtvrtého Pfeffera. A náskok před šestým Dangerem necelých 5 sekund, takže Tomáš už si jede, takže takovou tu svoji pohodovou jízdu. Snad se nestane nějaké neštěstí při nájezdu na Apex. Jak to máme na třetím místě? Společně s Pfeffrem, Denny Torres se zatím snaží ujíždět Pfefferovi, co to jde. Pfeffer mírně stáhnul ten náskok o nějakou jednu setinku. 6 minut do konce. Musím říct, že borci měli na dnešní závod opravdu natrénováno, i když musím říct, že většina z nich se spíš teďka soustředí na aktuální kvalifikaci na mistrovství České republiky 2021. Bohužel, musí se stíhat úplně všechno. Na prvním místě můžete vidět Lukyho Walkera, který se zhostil dnešního závodu bez návštěvy boxu. Druhé místo Charlie se ztrátou 38,5 sekund na Lukyho Walkera. Třetí Denny Torres, který neustále drží ten rozestup nad čtvrtým Pfeffrem, ale Denny Torres má 3 setinkovou penalizaci, bude se ji snažit odmazat, takže uvidíme, zda toho Pfeffer využije. Rozestup je opravdu furt
rozmezí. A je to tady Luki Walker. Luki Walker necelých 5 minut před koncem právě vyjíždí do boxu ke svým mechanikům. Při náskoku 37, necelých 38 sekund před druhým Charliem. Takže toto bude opravdu napínavé, protože přece jenom ty boxy zde na zdejší trati v Belgii je opravdu dlouhá. A Luki Walker je u svých mechaniků. Když se podíváme, výměna pneumatik, dotankování potřebného množství paliva. A Luki Walker vyjíždí. A stihl to před Charliem, ale jak můžete vidět, přiblížil se Charlie se díky boxům Lukio Walkera přiblížil o víceméně 33 sekund, takže tady to bude ještě napínavé. Nechme se překvapit, zda tato dvojce zvede ještě nějaký souboj o tu nejvyšší příčku, anebo už si každý z jezdců, respektive Charlie, jestli už si pojede na to jisté druhé místo. Třetí příčka, Denny Torres, ten už bohužel nestihne dohnat toho Charlieho na druhé pozici, takže se bude muset spokojit s prozatímní bronzovou medailí. Čtvrtá příčka, Pfeffer, který už stáhl ten náskok na 1,5 sekundy a jak můžete vidět, neustále stahuje. Takže uvidíme, tady si ještě chvíli počkáme, zda k nějakému souboji dojde. Pátá příčka, Tomáš, ztráta 8,5 sekundy necelých na čtvrtou příčku. Tady už je ta pátá příčka poměrně ustálená, za sebou ztrácejícího necelé 4 sekundy Dangera. Tady už si to Tomáš pojistí, ty rozestupy. Ale co vepředu probíhá? Vepředu Charlie se bude pokoušet dotáhnout prvního Lukio Walkera. A chlapci už nám budou pomalinku najíždět do posledních kol dnešního závodu. Ano, je tomu tak, Luki Walker už se nám blíží do poslední šikany. Tak, dámy a pánové, Luki Walker už se nám řítí do toho posledního kola. Za ním Charlie, taktéž poslední měřené kolo. Uvidíme, zda jestli se vedou souboj, ale myslím si, že tyto pozice už jim zůstanou až do průjezdu té cílové rovinky. Na třetím místě Denny Torres, za zády mu dýchá Pfeffer se svou necelou dvousekundovou ztrátou. Tady jsou poměrně ty pozice už také rozhodnuté. Takže pojďme se podívat na tu pátou příčku, kterou nám uzavírá Tomáš. A dále za Tomášem ztrácející 3,7 desetin Danger. Za Dangerem necelou jednu sekundu Shepard. Takže uvidíme, tady dojde ještě k nějakému útoku. My se můžeme podívat, že Shepard díky Clipstreamu nám dotahuje Dangera a Shepard se nám tlačí na tu vnitřní stopu. Doufejme, že se to projde všechno bez kolizí a Shepard nám získává tu šestou příčku a Dangera odsouvá na sedmé místo. Takže to byl opravdu krásný manévr v tom posledním kole. Takže sedmá příčka Danger SVK, osmá příčka Mickey Oldman, devátý Snowmaker, desátá příčka Sabaton, 11. Coolboy, 12. Arcane Task a 13. Bio. My se pojďme vrátit zpátky na to čelo, kdy už se nám Luki Walker řítí neuvěřitelnou rychlostí a osamocený na tu cílovou rovinku.
Ještě nájezd do poslední šikany. A máme to tu, dámy a pánové. Luki Walker v 7. závodě na belgické trati získává první místo. Takže velká gratulace. Druhá příčka za ním. Brno Racing Team Charlies. Taktéž velká gratulace. Stříbrná medaile. Pro bronzovou medaili si jede Denny Torres. Taktéž už nájezd do poslední šikany. Neudělat chybičku. Takže bronzová medaile Denny Torres. Čtvrtá příčka Pfeffer. Na páté pozici nám s 3-desetinovou penalizací, kterou odmazává Shepard, stihne tam na té páté příčce. Takže pátá příčka Shepard, 6. Tomáš, 7. Danger. Takže Shepard nám stihl předjet ještě 5. Tomáše, nevíme, co se tam stalo, jestli Tomáš chytl mírnou kolizi. 8. příčka Sabaton dojíždí do cíle. 9. Coolboy, taktéž krásné umístění. Na 10. příčce Snowmaker. 11. Arcane Task. Na 12. příčce nám dojíždí Bio.cz. Tady se nám opět ty příčky promíchaly, takže nevíme, k čemu zde došlo. Takže 12. příčka Bio.cz. A 13. nám dojíždí Mickey Oldman už po klidném tempu. Tady nám ještě vyjíždí kousek z boxu. A Mickey Oldman nám zkušeně protíná cílovou pásku na zpátečku. Takže dnešní závod máme u konce. Já si troufám říct, že jsme mohli vidět spoustu důležitých soubojů o ty přední příčky. Viděli jsme tam pár kontaktů, kolizí, ale myslím si, že nešlo o žádné až moc velké kolize. Takže pojďme si to ještě zrekapitulovat. Na prvním příčce nám dojel KKR Luki Walker, takže Luki drží tu šňůru neporazitelnosti a i na tomto 7. závodě si obhájil tu první příčku. Takže velká gratulace. Druhé místo Brno Racing Team Charlies. Chtěl skalp Lukiho Walkera. Málem se mu to povedlo, ale bohužel, nicméně myslím si, že může být spokojen i s tou druhou příčkou, takže taktéž velká gratulace ke stříbrné medaili. Na třetím místě Denny Torres, velké překvapení. Denny Torres se nám posunul na třetí místo, čtvrtá příčka Pfeffer, taktéž velká gratulace, pátá příčka Shepard. Tady, jak jsme mohli vidět na začátku závodu z 13. místa, se nám posunul až na 5. příčku, takže, jak říkám, velká gratulace. 6. místo Tomáš těsně před cílem ztratil tu 5. příčku. 7. pozice Dangerous VK, 8. příčka Sabaton, taktéž ještě zabojoval z té 10. příčky na tu 8. 9. příčka Coolboy, 10. Snowmaker, 11. příčka Arcane Task, který dneska jel za Bráníka, 12. příčka Bio.cz a 13. příčka Mickey Oldman. Nejrychlejší kolo nám zajel Luki Walker, dokonce 2 minuty 17 sekund a 659 tisícin. Takže ke konci závoda nám Luki na té čerstvě sadě gum ještě zrychlil. Já vám strašně moc děkuju za dnešní sledování, za dnešní závod a za dnešní podporu všech závodníků. My se budeme těšit za týden, kdy se střetneme s dalším vozem Porsche a tím je 911 Carrera roku výroby 85. Takže bude se na co dívat, jezdci budou celý týden ladit své vozy. I když to bude velmi těžké, protože celý týden probíhá kvalifikace na mistrovství České republiky a
z tak velkého množství přihlášených a registrovaných jezdců, kde se vybírá 30 nejrychlejších, bude opravdu, opravdu těžké se probojovat do té top 30. Nechme se překvapit, nicméně přeji krásný zbytek večera a budu se na vás těšit za týden opět u nás na kanále. Takže mějte se krásně a hezký večer. Ahoj.